a ona mi říkala, že si třeba můžu udělat jakoby takový ty, co jsem si vždycky dělávala, ale asi to seru a asi to tak nebudu dělat. Mám gigantický čelo, no. A pod těma teplákama jsem měla ještě legíny, aby mi nebyla zima, a pak jsem měla dlouhé ponožky, a pak jsem měla ještě krátké ponožky. Pod budou jsem měla samozřejmě mikinu, já se prostě nabaluju a stejně jsem taká nemocná. Skoro dneska skřípec, no nevím kde, nevím. A hlavně nikdy nemají krásné růžové skřípce a já potřebuji mít růžový skřípec. A jakmile to není růžový, tak to nechci. No. Ale udělám si nějakou tu jakoby skincare. Dáme si. Šla potom na tramvaj, ano. Tak se organizuješ, no to než by přišlo, tak už bych ty vlasy dávno neměla. Musím to dát za uška. Kam mi zmizel tady ten tady, ať mi to nespadne. Wow, děkuji. Právě mě tady někdo zachránil život. Děkuji ti. Si, anděl. Hej, mám také odsaté uška, fuj. Vybereme nějaký skřítek. Jdeme se malovat, jo? No jako ne úplně malovat. Možná si jenom zakryju kruhy pod očima, ale ne vyloženě malovat, protože já s tou rýmou bych si to smyla, že jo. Takže to zase nemá takovou cenu. Hej, prostě tady ta náušnice je v klidu, ale ta druhá náušnice, to chci v pohodě. Jenom zakryju to nejdůležitější, třeba tady ty dva červené flaky, pes neměla jebačky, ty stejně nezakryju. Teď mi došlo, že jsem tam zapomněla dát tu podkladovou bázi, ale to nevadí, s tím už taky nic neudělám. Mám tady ospalky. Hej, já nechápu, proč se tomu říká, někteří tomu říkají ospal. Vy jste vzali kisany. Prostě ospálky, ne? Třešničku už nemám, musím si koupit. Jako zrovna aspoň něco. Vždycky ospalky, že? Já už jsem odmala naučena, že to jsou ospalky. Jako když mi někdo řekne, že to je kysan, nebo kysanky, nebo něco takového, tak tomu rozumím, ale v životě bych to tak nenazvala. Máš u očích kysany. Mě to řekla kámoška a říkám, co? Jsi ospalky, ne? No když nerad dělám si sama. Nemám make-up. Aktuálně make-up ani nemám. To je korektor. A ten korektor mám jenom, aby mi zakryl moje krátery, a nebo jakoby kruhy pod očima.
A jestli vypadám líp s kruhama pod očima, tak nechápu. Vypadám jak zombie pak. Jinak. Přemýšlím, že si dám trochu tvářenky, ať nejsem tak bledá. Jsem bledá jako vyraz, bych řekla. Ale nemůžu najít štětec. Sakryš. Vidíš, tady tam něco padá. No prdilky. Já si to uvážím, že mi říkáte, že mi to sluší s těma kruhama pod očima, ale kruhama pod očima, nevím. Ale jakoby mně se to na sobě nelíbí. No, kruhy pod očima. Mám brejmu. Já budu červený nos, kdybych tam dávala tvářenku, už teď ho mám, jakoby, ale... Dám si trochu tvářenky tady, ať nejsem tak bledá. Jak bronzera, tak si dávat nebudu. Mám tady bordel, všude mám bordel. Já si nebudu ukazat, dokud nebudu ve svém bytě. Nechám tak, moc si tam nemám. Ale bych řekla, že jako v klíčku. Já potřebuji smrkat. Teď třeba ten korektor, co jsem si dávala tady, tak už ho tam nemám. Já jsem si na to 10 dní, ale už jsem se spíš setřela, jakoby, takže... Vidíte to? Děkuji, Nelly, děkuji. Kdy budeš mít narozeniny? V lednu. No, já jsem se trošku zapřemýšlela, nevím, když jsem se ani narodila. Hej, myslíte, že kdybych umřela, že mi nechají tady ty vlasy, nebo že mi je sundají, abych měla jako na pohřbu svoje vlasy? Jen tak jako na random. Děkuji, že tady odpovídáte, kolik to stálo. Právě mě zachraňujete. Jsi trubka. Já fakt reálně teď jsem se nad tím tak zamyslela, jako nechali by mě s tím hárem umělým? To je otázka, že? Jako to jo. Jak to, že v streamu hodinu to tak rychle uteklo. Leden je kolika... No to je první měsíc. Kolik tě let? 17. Se s čím jsem... No jako já nevím, třeba by mi to odšmykli nebo tak něco, ale jako, já nevím. Že to on zkrátili, já si taky myslím, že by mi asi nenechali tak jako to. Ale zase lidi, co mají normálně svoje dlouhé vlasy, tak jim tak jako ustřihnou vlasy, nebo já nevím. To je jako, seriózně, to je good question. To asi nebude stačit. Tak bude. Nevím, o čeho to. Fakt nevím. Napiš do závěti, že za ty prachy ať něco nesáhne.